Některé hry mohou být dost těžké a dokáží pořádně naštvat, ale o těch tento list není. Takže nečekejte žádné LOLko, CSko nebo Dark Souls, jelikož ačkoliv se u nich dokážete naštvat, stále nejsou zaměřené čistě na trestání hráče. I když u Dark Souls je to sporný. Ne. Dnes si ukážeme hry, které byly vytvořené tak těžké, jen aby si hráči mohli užít čistou bolest a agonii. Tady je top 5 her, u kterých budete vzteky křičet. Sponzorem pořadu je CZC.cz, prodejce nadupaných herních PC pro opravdové hráče. Rozumíme vám i elektronice. Páté místo, Flappy Bird. Když se roku 2013 poprvé objevila hra Flappy Bird na našich mobilních zařízeních, tvářila se jako nevinná blbůstka na zabití času, například při čekání na autobus. Ale pokud jste nad ní takto přemýšleli, dostali jste rychlou facku, když jste se dokázali sotva dostat přes první příčku. Hrajete za malého ptáčka a pomocí klikání jej udržujete ve vzduchu a prolétáte mezi trubkami. To je všechno. Jak těžké by to mohlo být? No, řekněme, že tak těžké, že tisíce lidí si nad touto hrou dokázali rozbít vlastní mobil a i samotný vývojář nakonec hru kvůli pocitu viny a taktéž naštvaným hráčům odstranil. Čtvrté místo, Black Hole. Pokud si Fiola myslí, že nevidíme, o co se snažil, tak je na omyl. Ačkoliv se Black Hole snaží vydávat za pouhou logickou skákačku, nenechte se zmást. Tato hra byla vytvořena jenom jako čistá sadistická hračka našeho kolegy. Když umřete poprvé, nezdá se to jako velký problém, ale potom zemřete znovu a znovu a znovu. Zatímco ostatní hry, ve kterých často umíráte a respawnujete se stále dokola, po vás chtějí lepší reflexy nebo jinou taktiku, Black Hole vyžaduje jak přemýšlení, tak přesné pohyby. Fiol, naše klávesnice tě nesnáší, ale pořád to chci dohrát. Třetí místo, Fly Range. Tato hra vytvořená vývojářem Mezhov, známého také díky hře Nidhogg, vám nedá spát. Ujmete se role vesmírné lodi, se kterou se snažíte dostat ke slunci. V cestě vám ale překážejí pasti a pohybující se překážky, kterým se musíte vyhýbat, což už je samo o sobě dost těžké, ale to není všechno. Musíte také totiž měnit rychle barvu a díky tomu jimi můžete proletět. Pokud to zní snadno, věřte nám, že je to těžší, než se zdá, protože samotné měnění barev se vám bude postupně plést tak moc, že budete chtít vzít vlastní klávesnici a prorazit jí monitorem. Druhé místo, I Wanna Be The Guy, Gaiden. Proč by ale hry měly být těžké jenom kvůli jejich hratelnosti či hříčkám, které před vás staví, když mohou být doslova nespravedlivé? I Wanna Be The Guy Gaiden vás vhodí do světů z různých NES her, jako jsou Mega Man, Contra nebo Mario, a dá vám jednoduchý úkol. Dostaňte se do dalšího levelu. Zdá se to snadné, dokud se před vámi nerozpadne vaše cesta, nenarazíte na neviditelný blok, nespadne na vás strop, nebo se všude kolem vás najednou neobjeví nepřátelé. Jedná se tak o čisté experimentování a hru využívající vaší paměť proto, abyste se dostali do konce. Zní to jako sranda? No, ani moc ne, jenomže to nebudete chtít vzdát, protože porážku si prostě nepřipustíte, že ne? První místo, Getting Over It with Bennett Foddy. Chcete zažít úplně nový level frustrace? Zahrajte si tuto krátkou hru, ve které hrajete za muže sedícího v kotli, který se dokáže pohybovat pouze za pomocí jeho velkého horolezeckého kladiva. Tato hra se opravdu dá dohrát pouze za několik minut, ale to se vám nepovede. Protože i když se dostanete téměř ke konci, stačí jedna malá chybička a padáte dolů, až úplně dolů, na úplný začátek. Takže to zkusíte znovu a zase spadnete. A jedete znova a znova. Ta hra vám nedá spát, protože ji chcete dohrát strašně moc. Hodně štěstí.
Děkujeme, že jste se na toto video podívali a doufáme, že se vám líbilo. Protože pokud ano, budeme rádi, když dáte like, napíšete nám, jaká hra vám na seznamu chyběla a můžete také sdílet a odebírat.